Když má člověk samopal, docela se pobaví, říkám si. A navíc by slíbili vymazat trestní rejstřík. Tak si to užij, řekla mi manželka. A něco mi přivez. Základní situace hry je vlastně velmi jednoduchá. Představte si, že 10 let bojujete ve válce, do které jste ani nechtěl, a abyste tu válku ukončil, tak se musíte vypravit na pustý ostrov, kde jste před 10 lety zanechal svého bývalého kamaráda a spolubojovníka s jeho zázračnou zbraní a musíte ho zmobilizovat, abyste zkrátka získal dostatečnou sílu a mohl porazit svého nepřítele. V takové situaci se nachází jedna z hlavních postav, Odysseus. A pro tento svůj cíl zmanipuluje mladičkého chlapce Neoptolema, jehož otec taky zahynul ve válce, ale Neoptolemos ještě nikdy nelhal a nehodlá lhát ani teď. To je základní situace, základní dilema, ve které se Odysseus a Neoptolemos nachází. A tím mužem se zázračnou zbraní je zraněný Philoctetes. My se zároveň snažíme ale tento konflikt posunout do trošku obecnější a univerzálnější roviny, než je jenom válka, ale také ho interpretujeme jako environmentální krizi, krizi společnosti, kterou jsme si my všichni sami zavinili. A nacházíme se v tak strašné situaci, že si myslíme, že nějaký bezdomovec na ostrově nám pomůže tuto krizi vyřešit. Myslím si, že samotná ta scénografie je vlastně velmi specifická a já jsem k ní přistupoval tak, že pro mě bylo důležité nějakým způsobem vytvořit ostrov Lemnos, na kterém hlavní postava již několik let žije sama, kterou vlastně nějakým způsobem vydrancovala. Philoctetes snědl veškeré maso, které se na ostrově vyskytovalo, vylovil všechny ryby, které kolem ostrova pluly. A vlastně je to nějaký meziprostor zároveň. Je to nějaký krajní místo, v nějaké krajní situaci právě i těch lidí, kteří se na ostrov Lemnos vydávají. Je to místo, které zároveň funguje jako prostor, v němž se zobrazují ty největší noční můry, a v němž podvědomí dostává konkrétní obrysy. Křik! Ráno i večer! Pořád a pořád! Chceme zvítězit! Těšíme se na to, až boje vypuknou, až vypálíme celé to skurvené a zlatom oplývající město! Ale on křičí! Křičí a nepřestává! S režisérem Ondrou Štefaňákem spolupracuji už dlouho. Udělali jsme spolu hodně inscenací a práce s ním se vyznačuje vlastně v tom, že je to hodně expresivní, je to expresivní herectví, expresivní způsob tvorby. On to po hercích hodně vyžaduje, ale tady zrovna u inscenace Philoctetes to bylo trošku jinak, že tam jsem si vlastně poprvé, až řekl bych, mohl vlastně zkoušet takovou civilnější polohu, což v jiných ukřičených věcech u něj moc nejde. V inscenaci Philoctetes hraju postavu, která se jmenuje Neoptolemos. Tahle ta postava je rozdělená do tří fází. Já začínám tu první fázi, to je vlastně taková nejvíc dětinská fáze. Tomu Neoptolemovi se vůbec nechce do války, nechce se mu na ten ostrov Lemnos za Philoctetem. A tu druhou fázi, která je vlastně slouží jako návnada pro toho Philoctéta, tak tu hraje Toňa Rašilovová. A třetí fázi hraje Vašek Marhold, to je vlastně takovej puberťák, který vezme to slovo za svý a nenechá se jen tak balamutit Odysseem a všema ostatníma členama posádky. Teď mě dobře poslouchejte. Řeknu vám, jak to bude. Teď se seberete a půjdete k lodi. Doprovodím vás. A jestli se nějaký skurvený ocas jenom pohne, tak vás postřílím do posledního kreténa! My v té inscenaci také pracujeme s četnými projekcemi, které jsou od toho celkového stylu a stylizace herců poměrně odděleny. A myslím si, že právě ty projekce nějakým způsobem akcentují to současné téma, o kterém inscenace Philoctetes je. Nedílnou součástí antické tragédie byl chór.
Chór zastupoval občanský kolektiv. Buď se jednalo třeba o sbor starců, stheb, nebo o sbor trojských žen. A tento chór různě komunikoval s hlavními hrdiny. Buď je podporoval, nebo jim naopak odporoval. A já jsem v té hře jako takové se pokusil tento princip vlastně obrátit. Ten chór tradičně zasazoval příběh do nějakých širších myšlenkových souvislostí. Zkrátka upozorňoval na to, že to, co se před námi odehrává, se v určitých obměnách odehrávalo vždy a odehrávat se vždy pravděpodobně bude. Já jsem vlastně tyto monology, můžeme říct chorické pasáže, ale v naší interpretaci jsou monologické, použil tak, že se vlastně vztahují k naší současnosti. Že sledujeme vlastně antický příběh, ale zároveň prostřednictvím těch monologů se vracíme k naší současnosti a neustále ukazujeme na to, že to, co prožívali antičtí hrdinové před 2500 let, prožíváme v různých obměnách dodnes. Já si myslím, že jsou to určitě antické postavy s charakteristickými prvkama nynější doby. Antické divadlo a antické příběhy jsou takovou velkou univerzální zásobárnou inspirace příběhů a jednotlivých motivů. Nám je asi trošku bližší ta křesťanská mytologie, protože každý rok si připomínáme a oslavujeme Vánoce a Velikonoce. A všichni známe dost dobře třeba Ježíšův příběh. A ty příběhy antických hrdinů se nám zdají trošku odtažité. Mně připadá ovšem velmi aktuální na antické mytologii to, že ona nám vlastně nepředvádí už hotový příběh, nedává nám návod, jak se máme chovat. Ona nám ten život problematizuje. Ona říká, podívejte, skutečnost je takto složitá a spletitá a vy v určité fázi musíte ale zaujmout určitý postoj a určité rozhodnutí a za to rozhodnutí musíte nést vlastní zodpovědnost. To pokládám ve společenském měřítku za naprosto aktuální. Abychom zkrátka jen netěkali, nerelativizovali všechna pro a proti, ale abychom tu skutečnost se pokusili na základě ověřených informací zmapovat a na základě toho si utvořili svůj pevný společenský i osobní postoj. Neoptolemos, NEOPTO.